OK, zdarec palec, vítám z Peta.cz, jsem doma, takže tady nechci nic natočit. Takže budete vidět jenom černou obrazovku. A toto video je z Hororu 2. No a druhý příběh. Jerry Spinelli, slepice nebo vejce? Já byl první, řeklo vejce. Já byla první, řekla slepice. Ne já, řeklo vejce. Ne já, řekla slepice. Já. No dobrá, řekla slepice. Vyhrálo jsi. Pak do vejce klovla 7krát. Ze 7 děr krvalcel z vajíčka žloutek na prašný dvůr, až byl nakonec všechen venku. Slepice se ušklíbla. Ale hádej, kdo je poslední. OK, tohle vůbec nebylo strašidelný. Nechápu, co měl být za horor. OK, takže zdar, to bylo všechno z dnešního videa. Bylo to trapný, já vím. Další video z hororu bude až zítra, že? Tak jo, tak čus. A like.